vytvořena nějaká data, s kterými budeme pracovat, aby vám ukázat to, co jsou data, která se používají v analýze sociálních sítí. Ty na to zapomeneme a vrátíme se k tomu, až se budeme bavit datu, a tam budu ukazovat, jak se s tím pracuje, co se tam například počítá a podobně. Mé jméno je Honza Šmíd, jsem původně vlastně sociolog, ale pracuji ve výzkumu trhu, marketingu a nejsem z akademického světa, ale protože se zabývám touto disciplínou, která je u nás poměrně docela vzácná a ještě nerozvinutá, tak občas lidé přednáším a doplňuji tak tu mezeru, která je v akademickém světě v šesté době. Ale byl jsem pozván, což jsem rád, trošku toho pohledalné, jak bylo jsem do Brna. Takže dneska se budeme bavit o něčem, co se nazývá analýza sociálních sítí. Já bych vám uvedl, jak vlastně analýza sociálních sítí, to je, kdy se tady vzala. To, když jsme si ukazovali, jak jsem zapisoval vlastně vás hned na začátku, to bylo něco, co bychom mohli nazvat tzv. Sociometrický test. A jedním z kořenů analýzy sociálních sítí je právě sociometrie. Sociometrie, tu rozvinul někdo, kdo se jmenoval Moreno, což byl původně německý psycholog, a zabýval se tvorbou psychologií, nebo by nám tvorbou psychologií, jak to psychologii. Které byly té psychologie, která se zabývá, až to velmi zpěvatě řeknu, skutečně, tak hledá jakoby tvar určité figury, které lidské vědomí považuje za celé. A on, když ta psychologie je hodně rozvinutá vědomí psychologie uším, a on se snažil tuhletu gestalt psychologii, nebo tvarovou psychologii, uplatnit sociální psychologii. A říkal, že tak jako naše vědomí rozpoznává určité tvary a figury, tak i lidské společnosti lze vypozorovat určité figury nebo vzorce, přes které je společnost poznatelná. A on se zaměřoval na malé sociální skupiny, kde sledoval vzorce. A nástroj, jaký sledoval, je, že sledoval tzv. Sociopreferenční chování. To znamená, že se třeba zeptal ve třídě dětí, s tím by si, koho by se pozval na svou narození nebo párty. A to, že na té dítě řekne, já bych pozval tatíka a Mařenku, tak to znamená, že k ním má nějaký vztah. Ono dítě je teda dohromady, tak jsem to vzniklo něco, co mu ukáže přes sociogram a zjistil, že někdo třeba v té třídě je hvězda. Proto jsem vlastně asi zapisoval to, kam si dosednete, protože to může být vlastně taky, to je vlastně taky sociopreferenční chování. Protože když jste sedli někam, většinou si dáte někomu, koho třeba znáte, nebo s kým jste přišli, a to vlastně co říká, že máte spolu nějaký vztah, že třeba spolu jdete na koleji, nebo že si znáte nějakou dobu, nebo že si měnujete přednášky a podobně. Takže to byla jeden směr, jak vznikla analýza sociálních sítí. Ona trošku strnula v 60. letech, protože se zaměřila na malé skupiny a protože neznala něco, čemu se říká teorie grafů. To je tak striktně matematická disciplína, která se zabývá vlastně, co řeknu, sítěma. Ale z velmi formálního matematického pohledu vyvinula některé techniky, jak analyzovat síť, sofistikované techniky, jako je multidimenzionální škálování sítě, korespondenční analýza sítě, faktorová analýza, ale i techniky, jak změřit, jak některý uzav sítí centrální, nebo jaké jsou podskupiny sítě. Další důležitým směrem byla antropologie, kde se jde věci, přičím to bylo z Harvardu, ve studii nazvané Yankee City, pozorovali mikrosvět malého města a také tam pozorovali, že jsou tam nějaké podskupiny. A v neposlední řadě také sociologie, kde třeba hodně známý koncept síla takových vozeb, což vlastně říká jednoduše to, že my jako lidé máme silné vazby a slabé vazby. Silné vazby máme s lidmi, kteří jsou nám hodně blízcí, to znamená s nejlepšími přáteli a s rodinou. To jsou ty silné vazby, máme většinou málo, třeba děti a podobně. A pak jsou tu tenké vazby, to jsou vlastně všichni lidé, se kterými se zdravíme. Se kterými se znáte, s kterými kdybyste se posadili v kutičku do vlaku, tak se bavíte. To jsou tenké vazby. A ten Granovetter ukázal, že to naše mikrosvětě, těch tuhých vazeb, jakákoliv informace strašně rychle stárne, protože ten náš mikrosvět je vysoce propojený. Takže vaše třeba sourozenec má pravděpodobně taky vazbu k vaší matce, jakoby, když to je hodně zjednoduší. A naopak, on si všimuje, že lidé, kteří mají jakoby tenké vazby,
povrchních známostí, skrze společnost, tak se tím dostávají informace z dálečí kultu společnosti, a tím lépe se ti lidé hledají práci. Takže byste dodal na mužích. To jakým velkou vzdálenost vlastně ta analýza sociálních sítí ušla, to je sociometrie, protože jsem řekl, že to nějaké výzkumy hlavně v Čínách, ty velké analýzy sociálních sítí ukazuje jakoby tady ty obrázky, kde skutečně už se jedná o velké sítě, robustní data, různě silné vazby a hlavní rozdíl, který já spatřuji, je v tom, že analýza sociálních sítí, tak jak se o ní budeme bavit, zná už přírody grafu a využívá ji k analýze, zatímco ta sociometrie ne. Tady to dneska nestíháme za tu hodinu a půl, ale přejdeme k tomu, že proč tady jsem vlastně. Jde o to, že ta analýza sociálních sítí během posledních 20-15 let zažívá velký boom mezi vědami. Doteďka se převážně v empirických vědách nebo v sociologii, ale i v jiných vědách testovalo něco, čemu se říká metodologický individualismus. Možná také často zároveň proto, že něco jakoby síťová analýza sociálních sítí nebylo umožněno. Bylo to umožněno proto, protože tady nebyla teorie grafů. Ta vznikla, ta se rozvinula především v 50. a 60. letech. Nebyly tady strojové, nebyly tady počítače, které by velké data, velké sítě by to dokázaly zpracovat. To se taky vlastně změnilo. V 60. letech se objevují první analýzy sítí pomocí teorie grafů na počítačích. Ale velice důležitý moment je, že najednou jsou data. Vlastně dneska se je mnoho dat v digitalizované podobě a to jsou většinou nejlepší zdroje pro analýzu sociálních sítí, protože vy můžete přijít za lidmi a ptát si, jestli by si koupili nějaký dokument v těch z marketingu nebo koho budou volit. Ale to je výzkum, který se poměrně snadno, nebo zatká snadno provést. Ale ptát se lidí na všechny jejich známé a pak se ptát všechny jejich známých na jejich známé, abyste měli komplexní matici síťových dat. To je výzkum, který jakoby klasickou dotazníkovou technikou moc provést nejde. Takže analýza sociálních sítí často bývá spojená jakoby s velkými daty. Daty, která vznikají například u velkých organizací, které využívají CRM, to znamená, že operátoři využívají analýzu sociálních sítí, protože mají data, kdo komu volá. Nebo Amazon využívá analýzu sociálních sítí, protože má data, kdo komu doporučuje knížky, protože to jsou mají uživatelé nějaké benefity. Často se používá analýza sociálních sítí pro analýzu přátelství, tak jako známe na Facebooku, že přátelství, takový to spojení dvou videí, které se nazývá na Facebooku friendship. Na poslední řadě také v sociologii se rozvíjí pohled na společnost, který se říká Mentor Society, ale to už se trošku nad rámec toho, co bychom tady dneska měli stihnout. Když vám bych měl vám odpovědět, co vlastně analýza sociálních sítí je, tak to není věda, protože většinou nemá svůj teoretický rámec nebo svůj vlastní paradigma. Ale je to spíše vědecká disciplína, kterou využívá mnoho věd. Je využívána v sociologii, je využívána v informačních technologiích. Nicméně její kořeny, a to je zajímavé, přestože je využívána dneska i přírodními vědami, jsou právě v sociologii a minimálně její sociálně vědní původ bude vzpomínat její název. Ale jak říkám, je to vzácný příklad toho, kdy sociální vědní disciplína opustila ten sociální vědní prostor a využívala samozřejmě přírodní věda. Já ještě bych chtěl doplnit, že ten samotný název analýza sociálních sítí může být někdy matoucí, protože jinak dneska sociálními sítěmi nazýváme vlastně sociální média. Facebook se někdy říká, že je sociální síť. Takže analýza sociálních sítí není o tom, že analyzujete Facebook. O analýze sociálních sítí můžeme mluvit tehdy, když máme nějaké objekty a mezi těmito objekty můžeme definovat, měřit vazbu. Těm objektům říkáme uzly, a většinou jsou to lidé, ale může to být cokoliv jiného, může to být organizace,
státy, jeden z a později jsem učil, přenášel tady ten předmět, kurz, tak použil třeba v jedné disciplíně a sledoval, jak moc jsou si jedné disciplíny podobné ve vyhledávání knihovnách, jak moc se kříží a podobně. Takže těmi uzly všichni může být lecos a stejně tak těmi vazbami. Vazbami může být nějaké přátelství, vazbou může být se sednutí si v lavici, vazbou může být třeba výměn obchod, výměna zboží mezi dvěma státy a všechno možné. To si ukážeme, co všechno vlastně může být vazbou. A na něco sociální sítí to je taky úplně jiný pohled na data. Když jste si se koukali toho silomu, který máte, který je kvůli kurzu, abyste se zabývali něčím, čemu se říká kvantitativní metodologie, kvantitativní výzkum. A ten kvantitativní výzkum organizuje určitým způsobem data. Většinou, co žádá, to nějaký třeba respondent, nebo nějaká statistická jednotka, a ta ve svobodcích nabývá různých proměnných. Tady máme třeba jméno, potom tady máme proměnou věk, pohlaví, a takhle bychom šli dál. Jaký jsou vztahy mezi těmi jednotlivými linkmi, už vůbec nevíme. Když bychom se tady koupili, tak bychom ještě mohli měřit, kolik se tomu člověku přisedlo lidí, ale nevíme, kdo si přisedl. Tady vidíme, že Pavlovi si přisedlo dva lidí, Martině jedna a Linka Tomáš nula. Zatímco analýza sociální sítě se na to kouká úplně jinak. Ona jakoby dává do pozadí všechny ty proměny, které máme o tom uzlu, o té statistické jednotce, a říká, a zaměřuje se na to, jaké vztahy jsou mezi těmi statistickými jednotkami nebo jazykem sociálních sítí mezi těmi uzly. To znamená, že tady máme nějakou matici dat, u té sociometrie se tomu říkalo sociogram, což ještě pojem, který se docela používá, kdy v tom sociogramu každý řádek odpovídá vždycky sloupci. Asi je to to samé, jako když máte tabulku zápasů, nějakým turnaji, tak taky musíte vědět, kdo hrál s kým, protože to je systém, že každý s každým. A musíte vědět, kdo kdy vyhrál nebo prohrál. Tady máme to samé, máme organizovaný podobně. To znamená, že máme tady řádky Lenka, Pavel, Martina, k tomu si přesně odpovídají sloupce. Lenka, Pavel, Martina, Tomáš. Přičemž ty nuly a jedničky, to vlastně popisuje ten vztah mezi těmi uzly. Ta tabulka je vždycky organizována tak, že jde vazba jakoby odsaď sem, to tomu se ještě dostanu. A tady vidíme, že vlastně Lenka si přesedla Martině, Pavel si nepřesedl nikomu, Martina si přesedla Pavlovi a Tomáš si přesedl taky Pavlovi. Tohle je jedna stránka analýzy sociálních sítí. Je to trošku vlastně, se na to podíváte, naprosto nepřehledné, kdybyste z toho chtěli něco vykoukat, tak těžko. Proto se vždycky, nebo vždycky, měly by se vždycky data s těma data vizualizovat. Kdybychom si tu tabulku promítli právě do sítě, tak by vypadala nějak takhle. Tomáš, to je chyba toho programu, jak on to není český, tak čas to mít diakritiku. Takže Tomáš, vidíme si přesně Pavlovi, Lenka si přesně Martině a Martina taky Pavlovi. To už je trošku jiný pohled. Protože kdybychom třeba věděli, že bychom počítali jenom řady, tak z těch původních dat bychom třeba mohli říct, že Pavlovi si přisedli dva lidi, proto je oblíbený. A že bychom se podívali tady na tu síť a věděli, že Pavel přišel třeba první, tak si nemohli tomu přisednout. A z jedné strany si přisedl Tomáš, z druhé strany si přisedl Martina. Ale Lenka by se neměla ke komu jinému přisednout, tak si přisedla k Martině. Takže jako by nám to poskytuje úplně jiný obrázek o vztazích, spíše než o jednotlivých statistických jednotkách na druhých skupinách. Základní pojmy, které analýza sociální sítě používá, tak je to uzel, což je vlastně vždycky ten člověk nebo ten bod. A pak je to vazba. Já jsem máš na to tady začítko. Jsem dal hodně lepo. Tak pojďme se proklikám. A
té síti to samé, tedy uzly a vazby mezi nimi. Přitom ty vazby, jo, ty vazby můžou mít a nemusí mít směr. Tady zrovna jsme řešili, kdo se přesedá ke komu, tak to zobrazujeme šipku. Protože nám je pro nás důležité, kdo se přesedá ke komu, ne, že dva lidi sedí spolu. Protože třeba tomu říkáme reciprocita vazby. Když si někdo sedne a komu si někdo přesedne, tak to může znamenat, že ty dva mají spolu nějaký vztah. Ale také nemusí. Ten vztah je rovnocenný, ale to také nemusí pravda. Třeba kdyby to bylo opačně, když byste první vlastně třeba přišla vy, Olga, a až po vás to bylo. Markéta. Markéta přišla se, první, Olga se přesedla k ní. To znamená, že můžeme hádat, že tam mezi nimi mají nějaký vztah. Ale mohlo by to být taky jiné. V skutečnosti, kdyby třeba přišla první Olga, tak Markéta by si k ní nesedla. To znamená, že ne vždy ten vztah musí být reciprocitní. A pokud to chceme vědět, kdo ke komu, tak používáme něco, co jsem si říkal, usměrněná vazba, kterou dotazujeme čipkou. Samozřejmě, že ta vazba, kdybychom měřili tu reciprocitu, tady mohla být obousměrná. To je vlastně jakoby třetí druh vazby. To znamená, že nejen, že by schom rozlišovali směr, který jde od někam někam, ale ten směr by mohl být obousměrný, ale ho nemusel. To znamená, že třeba přišla by Markéta, přesedla by se Olga, pak by Olga zjistila, že potřebuje odejít, pak by se vrátila na konci hodiny a sedla by si znovu k Olze. Tak bychom viděli, že ten vztah je obou strany reciprokní. Olga se sedá k Markétě a Markéta zároveň k Olze. Tak. V té matici dát. Já nevím, jak moc tam tam jakoby 100 metrů lidí. Není to pro vás úplně jakoby z jiného vesmíru pohodě data. Jakoby. Jo? V té matici dát. Máme nějakou diagonálu. Tady jsou vlastně všechny. Ale v našem případě, že to je trošku jakoby nesmysl, protože my tady dávnou jedničku ani mít nemůžeme. Protože to by znamenalo, že Tomáš si přesedl k Tomášovi sám v sobě. Někdy se to zaznamenává, někdy ne. Třeba kdybychom se ptali, koho považujete za nejsympatičtější ve třídě, tak někdo by mohl prostě legitimně mohl říct sám sebe. To by jako mělo význam měřit ty diagonální hodnoty. Tady říkám, že ty vazby jdou pecet sem, to znamená, že tady popisujeme, že si Danka přesedla nebo nepřesedla pánově. A když bychom nerozlišovali vlastně směr, tak ty data budou tzv. Diagonálně souměrné. To znamená, že kdyby Tomáš si přesedl k Martině, tak zároveň Martina by si přesedla Tomášovi, to znamená, že oni by podle té diagonály byly jakoby zrcadlavy úplně stejný. To často pokud nerozlišujeme směr, tak si ty data symetrizujeme tak, aby diagonály byla úplně stejná. Tak, data, to už jsem říkal, co to mohou být data, vazby mezi lidmi, jakékoliv jiné objekty. Možná ještě doplním jakoby kritérium toho, jestli vůbec analýzu sociálních sítí dělat, když máme objekty a máme definovat vazby to, jestli je to nějakým způsobem užitečné. Vždycká užitečnost je zrovna u analýzy sociálních sítí docela tématem významnějším možná než jinde, protože tu vazbu často definujete velmi jednoduše. A ty techniky k analyzování tam jsou, parky chutí vám jakoby ten program co spočítá. A ne vždycky, ale to jakoby má svůj interpretační význam. Já udělám takový cvičení, co udělám. Já vám budu ukazovat sítě a vy mi když tak řeknete, co je vlastně vazba mezi těmito sítěmi. Tak je to trošku těžký teda. To jsou nějaké čísla. Tohle jsou oddělení a ty vazby jsou vlastně míra spolupráce mezi nimi. Jak často to oddělení spolupracuje s jiným. Přičemž ty barvy to jsou divize ještě v té firmě, vnitřní technologická firma. A tady vidíte, že třeba to černý rozděl, černá divize je z nějakého důvodu takhle rozdělená. A tady moc nemůžu to interpretovat, protože to jsou skutečně data. Ale sami vidíte, že tam jsou nějaké nálezy už, když na ty data podíváte. Tady to byste možná mohli dát, ale to je zde vazbou. To znamená, často to financí tu kurzu, jo?
Víte, co to je za muzej? No, ale co je za muzej? Jasně, to jsou tyhle ti formule 1. No. Já můžu být vás vámi ze celou té firmy. Stáje, to jsou ty barvy. Možná se někdy vypadá, vidíte, že masa a Fernando Trabalhan to jsou nějaký červený stáje. A to si nevím, že nevím. Tak asi Ferrari jsou červený. Tak to je... Cože? Cože? Ferrari. Červený jsou Ferrari. No, no, no. A co je to to by mohlo být, jasně, jakoby, ale třeba ostatní pozice často stojí vedle sebe, ale ve skutečnosti je kolik lidí mi fandí zároveň. Takže vidíte, že Massa a Fernandovi a Alonzovi fandí zároveň hodně lidí a že tady Hamiltona a Alonzova zároveň také hodně lidí rádo, protože oba jsou jiný staré. Takže tady analýza vlastně říká, že záleží na stáji, že lidé fandí prostě. Protože tam máte vysoké překryty skrze stáje. Aspoň tady toho šedivýho ten, já myslím, že ten McLaren a toho červeného Ferrari. To je docela jednoduchý zobrat. No já sám, to jsou přihrávky, no, no, no. A jak jste to interpretovali teda? Strategie, jasně, ale to není strategie, to je reálný průběh hry. Ale jasně, nebo to vědecky, jo, nějakým způsobem to může ukazovat, jak přemýšlel trenér a jak to řekl hráčům, jak mají hrát někoho. Ale spíš na to říká, jak ta hra z party probíhala. Že vlastně nejčastěji si přehrávala na řepka spíš, v paviče a ten potom nám popadl do freedom. Tady ho nedělo do prostřed, ale přesto to moc jako by dopředu nehrál, skoro vůbec. Tady vůbec si to zvolíme. Protože Petr Noče se předseda vlády.
ty modrý to je ODS, já nemusíte barvy vidíte. A vidíte, že jakoby to ODS je docela strčený. Vidíme takový drobil, ten jakoby, já jsem tak asi do analýzy říkal, že to je nebezpečný, že ty ministři ODS jsou nachylný k deviaci, když nebudou jakoby zapojení do toho týmu té vlády. Což potom teda ten drobil zrovna Ondra, to by se zkázal, že to není jasný, že to drobil, ale to možná byla pravda. To ještě zajímavý je ten Kalousek, přestože kdyby je ta trojka těch předsedů těch stran, ale že v rámci těch 09, to je skutečnost tím Kicem Kalousek, ne Schwarzenberg. Tak, tohle nevidíte asi, ale tohle je docela jednoduše, když si vyexportujete vaše data přátelství, vaše přátel z Facebooku. To je docela jednoduše. Tak. Tohle taky nevidíte, tak si přeskočím. Co jsme provedli, máme čas. Takže teď jsme si ukázali, co všechno můžou být data. A teď si ukážeme, jak data vznikají. Jsou dvě základní strategie vlastně. Buď máte tu matici, jak jsme si ji popisovali, to znamená, že řádky odpovídají slovcům a u každý této dvojice máme napsáno, jak se spolu mají vztah, jestli vůbec nějaký. A dalším, ani někdy hodně jednodušším případem je výpis vazeb. Prostě zaznamenáte jenom to, když tam ta vazba je. To jsme vlastně udělali já tady na začátku, když jsem si zapsal, kdo se k tomu sednu. A první úzel je vždycky, kdo se sednu a k tomu. Takže kdybyste chtěli jakoby z nějakého důvodu kvůli nějaké seminární práci nebo diplomové práci použít na sociální sítí, tak nemusíte dávat dohromady třeba matici, ale stačí vám třeba vzájemné výměny zboží mezi zeměmi, seznam a z toho už tu matici postaráte z nějaký importu do softwaru. Tak a teď to jsou ty naše, které jsme si vypořili na začátku. Je prosím pokud stopení, protože já to musím importovat, on to nebude trvat dlouho, ale mám zkušenost, že studenti to využívají k tomu, aby jsem přidal pozornost. Tak já řeknu, tak můžeš říct, OK, tak já spolu s tebou a půjdu s tebou.
Zatímco ten uzel na okraji, on si vydírat nemůže, ten má jenom jednu možnost na to, protože má jenom jednu vazbu k někomu, tak prostě musí na pivo s ním, a když ten si bude diktovat podmínky, že platit bude on a že se půjde do hospody, která je v jeho koleje a podobně, tak tam ten musí na to vstoupit. Takže je tam moc a bezmoc. Je to také, ta centralita určuje v něčem výhodné postavení už proto, že ten člověk má kontrolu. Představte si, že byste byli třeba na základní škole a Simona by chtěla poslat tahá k Markétě. A v té síti těch čtyř vlastně Olga, a jestli k tomu jde mýtočku, Hanka. Tak Hanka vlastně stojí na cestě mezi Simonou a Markétou. To znamená, že třeba Olga prostě kontroluje taháky. Kdyby Simona chtěla poslat Markétě tahák, tak Olga může těžit z té pozice, že ten tahák půjde přes ní a ona si ho přečte. A nebo jí chce něco pošeptat, tak taky musí tichou poštou přes Hanku a Olgu. Tím pádem Hanka a Olga jsou na středu té sítě a mají výhodnější postavení. Ta interpretace té centrality záleží na tom, jak ji počítáme. Ale několik přístupů, těch přístupů je řada, si ukážeme ty základní. A záleží možná na kontextu, co je zpravovat. Úplně nejjednodušší centralitou je zkrátka počet vazeb. Sociometrie, jak jsem si říkal, ta věda, která se vyvíjela v 50. 60. letech, disciplína, znala už tehdy, co jsem si říkal, stupenku vzduchu, a říkala mu, člověk, který byl hodně vazeb v centru, tak proto, že v tom sociogramu vypadal takhle. Všechno bylo směřované k němu, tak jsem mu říkal sociometrická hvězda. Analýza sociálních sítí tomu říká prostě, že ten člověk má vysoký stupeň nebo vysoké degree. Samozřejmě, že pokud počítáme s odchozíma a příchozíma, já to nevím, co. Pokud počítáme s odchozíma a příchozíma vazbama, a nejenom prostě s vazbama, že je volně, tak ten stupeň může být vysoký příchozí stupeň, a to znamená, že hodně lidí si ke mně přisedlo, anebo vysoký odchozí stupeň, že já jsem si přisedl se mnoha lidí. Jo, jestli. Jo, tak to musím myslet. Tento obdegree a endegree, tedy výchozí stupeň a příchozí stupeň. Nebo také výstupní stupeň. Ještě možná jedna poznámka, ta analýza sociálních sítí, jak je není moc etablovaná v Čechách, tak bych se k tomu se chtěli věnovat. Tak máte trošku pionýrský pole pro pojmoslovy, protože předložit takový bitvínec nebo plouzenec, to je docela, už mám tady plouzenec, to je docela jako očišek. Plouzenec, já nevím, jak tomu mám říkat česky, možná blízkost, nevím. Je to součet biologických vzdáleností na to, dokumente, ale důležité je, že vlastně, či máte pusí. Tak to ukazuje, jak moc má uzel daleko ke všem ostatním uzlům. To znamená, že to definujeme tak, že centrální uzel ten, který má ke všem blízko. A blízko se myslí, kolikrát uzly musí projít, aby do cíl ostatní uzly. To znamená, že to vidíme, že tamhle Jakub P bude mít docela vysokou plouzenec, protože ke všem uzlům ve svý síti, tam nahoře, má největší vzdálenost 2. Naopak Jiří K má už Tomášově a Kirkově vzdálenost třeba 3, takže to byl pouzené smeze, jako by součet všem biologickým vzdáleností. Takže se to počítá ke všem ostatním uzlům, tak to má, bude mít větší. Ona trošku problém je, že to je že vlastně to tak není. Protože tady máme úsměrně na data. A vlastně Jirka říkal, že Petrovi ani nedošel, protože tam jakoby vazba jde od Petrovi Kirkovi. Takže ta kouzane se většinou používá pro neúsměrně na data, kde nepočítáme žádný šitky. A to samé, jaká je vazba, jaká je zdarnost Markéty v Magdaléně, když tam nějaká, jakoby nemáme žádný úzně, který by ho pojili, tak je nekonečná. To znamená, že kouzane, když byste chtěli počítat, tak nejlepší
data, která jsou usměrněná, to znamená, že mám jedno odkudka a zde, a v grafu, který je jakoby spojený. Že byste chtěli interpretovat tu klouzanec, tak většinou to je typický zástupce té sítě. To znamená, že třeba kdybyste měli data z toho Facebooku, máme třeba to na Facebooku 150 přátel, a udělali se vám z toho velká síť, 150 kuzlí, a spočítali byste klouzanec, tak to by byl pravděpodobně nejčtější zástupce vašich přátel na Facebooku. A vám pravděpodobně velice blízký člověk. Jo, tam jsme pozitivní. Výpočet, snad jenom, že se nejdříve, že to je vlastně inverzní farnest, když klouzanec je blízko volst, tak farnest je daleko volst. Jo, a to je možná všechno. Možná určitě, na hranice používajíčí singularitový něco, o čem se říká definitivní studium. To myslím, že matematici to předal, já jsem myslím, že to znal. Teorie grafu, tak jsem to přidal jako včleněnost, ale na to v teorie grafu se to přidal jako nezlehlost. A vyjadřuje docela trošku něco jiného. Tak já myslím, že se budu ty vaše dotazy. Myslím, že nějaký hezký příklad. Moc ne, moc ne. Možná jo. Tady ta linka K. Když se podíváte, když by ta linka K tady nebyla, tak co se stane? Tak místo jedné sítě tady máme jenom dvě. A proč se tomu říká between-ness, nezlehlost? Protože co si pěte, ne, dobrý, tak mi to řekne v pohodě, jako to nevadí. Viděli bychom, že se ta asi rozdělala na dvě. A ta between-ness často vyjadřuje to, že má propojené podskupiny sítě. Protože častým jevem je, že má tu síť. Tam jsou nějaké podskupiny. Kdybyste si tady zobrazili tu síť z toho Facebooku, tak byste tady viděli různé zvuky. Viděli byste tady přátelé ze střední školy, to by tady byli přátelé ze základní školy, to by tady byli kámoši z koleje, nebo z vyšky. To byste žili dál a byli by tady kolegové z práce. Byly by tady prostě propojenější zvuky v té síti. A mezi tím by se objevoval někdo, kdo by měl vazby mezi všemi těmi vašimi zvuky. To by byl někdo, kdo by měl vysoko between-ness. Třeba protože by to byl váš sourozenec stejně dvojče. Takže to by dostal na celé na základní, na střední i na vysokou. To znamená, že by propojoval všechny ty tři odstupy. Ten vysoký by to between-ness, nebo různé jistosti po mezilovnosti, mají velice zajímavý zajímavou interpretaci, protože ten člověk má jakoby opravdu moc, když analyzujete strukturu organizaci a tam jsou nějaké oddělení a ty oddělení, aby si předali práci, tak musíš jim poradit před nějakého člověka, tak ten člověk má jediný kontrolu nad těmi, co se děje v obou dvojích oddělení a má de facto jakoby monopol třeba na informace, jak to chce udělat. Když někdo je dobrý human resources, personalistice a zároveň umí programovat, tak jakoby víte, že třeba je pravděpodobně překácená na nějakou práce, ale i v té firmě. Dokáže se domluvit s personalistou a dokáže se zároveň domluvit s programátorem a je naprosto nezbytný pro jejich spolupráci. Taky ten člověk, který v té firmě je dobrý kandidát na projektové řízení, protože díky tomu, že má vazby mezi různými podskupinami v té firmě, tak dokáže sladit tu jejich práci. Naopak člověk třeba s vysokým stupněm, s tím degree, tak by vám přitížený, protože chce na někdo někdo na něho obrací, zatímco tady ten člověk bitvy nesmusí na ně vazet. Má třeba tři, ale vždycky vedou jako vedou jiné podstupiny. To znamená, že on jakoby naprosto koordinuje jejich práci. Je to koncept, který rozvinul sociolog Freeman a trošku definice navršená na imaginaci je, že kolik nejkratších spojnic mezi všemi dvojcemi úzlů sítí vede přes měřený uzel, takovou má between-ness. Ještě ty between-ness je zajímavý, že třeba souvisí s inovací, protože když to hodně formalizuju, tak inovace je vlastně užitečná kombinace dvou nepravděpodobných
informací nebo vstupů. A ten člověk, který má vysoký bitvíně, se právě tohle schopen. Kdyby to má vazby na různý podstupiny, tak je schopen kombinovat. Dokonce si trochu myslím, že sociolog amatér je vlastně člověk, který má vysokou nezdolehnost ze společnosti, protože on vidí naskrz. Poznáme se? Ne. Skrze různé podskupiny v síti ve společnosti. A díky tomu dokáže odhlednout od své jakoby, sociální pozice. Třeba dejme tomu člověk, který studuje nějakou ekonomickou školu, kde je třeba hodně zakořeněný velice pravicový myšlení, ale zároveň pochází z chudých poměrů. Tak jako on propojuje trošku svět chudých a svět aspirujících na bohatý a vidí, že ty hodnoty těch lidí jsou trošku relativní. Tak má odhledat od své sociální pozice. A já tím lidem říkám takový sociologové amatéře. Sociologové zdravého rozumu. Tolik asi těm jinam centrality. Další, co nás zajímá v síti, je něco, čemu se říkají podskupiny. Protože máte síť a může vás zajímat, jak moc vlastně v té síti, jaké jsou tam podskupiny, co ty podskupiny znamenají, co vlastně způsobuje dělení nějaké té síti. Já ze sociální síti jsem říkal často kliky, party, jednoduše skupina uzlů v síti je vzájemné propojení větší než celková hustota síti. Já tady budu používat trošku jiný data, protože abych spočítal podskupiny síti v těch vašich datech, to bylo trošku složitější, musel bych překlikávat mezi čtyřma programová a to bude jakoby trošku narušilo trochu přednášky. A je to se data, to vlastně případně viditelná, ale to jsou kolikrát jeden zastupitel z pražského magistrátu hlasoval svým zastupitelem z pražského magistrátu, autorem Josef Šlercha, který ten doloval z nějakých zápisů magistrátu. A tady jsme řekli, to se může Flix, ať hledá skupiny, ta procedura Flix hledá skupiny, kde všechny uzly jsou vzájemně propojené. Takže vy nadefinujete vlastně jenom jeden parametr, jak minimálně veliká má být nalezená skupina. Takže on třeba našel skupinu Miroslav Mihálik, Karel Hagel, Tomáš Kvala, Antonín Káček, když všichni jakoby mají vazby mezi sebou, to znamená, že všichni často hlasovali o různých nominace se často hlasovali na magistrátu vyhláška, stejně do nějakých rozhodnutí. Takže procedura Plix pro nahlédnutí po skupin síti. Těch procedur je zase velká řada, protože kolegové z teorie grafů jsou tvůrčí, takže vymysleli spoustu procedur pro odhalování podskupin. Další procedurou, která je trošku rozvinutou, tou procedurou Plix je Unplix. Vy nejen zadáváte tu minimální velikost podskupin, kterou to má najít, ale i minimální maximální velkou vazby. To znamená, že ten člověk nemusí mít v té podskupině s každým přímou vazbu, ale může být i vazbu dlouhou třeba dva. Ukážu. Tohle jsou data, jakoby, taky si studenti sedli, já jsem dostal 277 ke komu. Jak vidíte, to byla mnohem větší výšlost, protože ty vazby jsou jakoby, to ta sítě jedna. A tady vidíte, že tady máme podskupinu, která má minimální velikost 3 a maximální délka vazby všech členů té podskupiny je 2. To znamená, že všichni mají nejdelší vazbu s tím lebou, a zem ke všem se poučit o členům té podskupiny. Jasný. Dobrá, že se mi trošku ukáte zvláštně, tak já vám řeknu, vy potřebujete vědět, jaký jsou ty podskupiny sítě. Můžete to třeba porovnat skutečnými podskupinami. Třeba, když vezmu ten příklad z té organizace, tak vás zajímá, jestli podskupiny sítě se budou krýt s oddělením. A proto potřebujete nějakou nezávislou techniku, která nejenom podle oka, že potom mohli udělat nějakého obrázku, ale přesně ty podskupiny podle toho, jak se nadefinujete parametry, najde. Další možnou technikou,
to myslím, že řeknu jako poslední, je Kikos, která vůbec jako by se nehledí na to, kolik lidí v té podskupině mělo být, ale automaticky začne hledat skupiny, které mají celkový počet uzlů v síti minus jedna. To znamená, že tady v síti Kikos máme tuším 12 uzlů, takže by hledala podskupinu, kde je 11 uzlů, které mají všichni společnou vazbu na zájem. Nenašla by nic, aby hledala 10, aby hledala 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, a pak by šla na, na dvojku, kdyby hledala tady tu podskupinu. Jo? Ale procedury je trošku čas, aby to člověk pochopil, aby se mu to dostalo pod kůži, a to není úplně čas. Takže to bylo stručně k tomu, jak ta síť se analyzovat. No, já teď budu dál mluvit o analýze sociální sítě trošku šířeji, když máme čas. Mluvit o data miningu, jak se zapatřit data jinak než dotazníkem. Takže máte tu nějaké otázky, které jakoby vyložit v metodologické části. Symetrizovaný data. Protože musíme to zdržet program, který se nejčastěji používá, nejpoužívanější program pro analýzu sociálních sítí, tak ta symetrizovaný nemusí. Binarizovaný. Ale myslím, že se to je binární data, pak jsem symetrizovaný. No takhle. Protože kdyby se tady měl vazby, tak to jakoby řídí a sítí, a když byste vytvíněli, tak jste většinou nevešel nikdy nikam. Jakoby jo. To samý u tý pouze dnes. Jakoby. Kdybyste hledal, kolik vůbec kůzlu může projít tady tím kůzlem, když třeba pod Lukáše vede vás bajnou v parkétě a ke Kristýně. To znamená, že byste to nezměřil, protože byste v Kateřině byste neprošel přes Jaromíra. Si rozumíte. Jo. A ty binární, jak už jsme binární? Binární, protože ono to nemůže měřit jakoby smutí vazby. Takže počítáte od uzlu k uzlu. Ono, binární znamená, že v té matici máte jenom nuly a jedničky. Takže je vazba není vazba. Je vazba není vazba. A kdybyste tam měl třeba 14,3, tak on by mě viděl, kolik to má spočítat. Takže většinou, když se počítá bitvines, tak v řídkých sítích používáme symetrizovaná data a binarizovaná. To binární slovo. Binární data, jasně co tady, prostě je vazba, není vazba. Nevíte, neznáte svý vazby. Třeba u těch věců Formule 1, tam jsme, tam ty vazby byly různě široké. To znamená, že mezi dvěma piloty Formule mohlo být různý počet společných fanoušků. Ale tady sedmů nesedmů, to jsou binární data. Takový kurz dotaz. Jak jsem řekl na začátku, tak ta analýza sociálních sítí se rozhodovala také tomu, že najednou jsou k dispozici data. A jednou tou technikou, nebo tou cestou, jak se data opatřit, je to, čemu se říká data mining, nebo dolování dat. Což je dneska hodně rozvinutá disciplína, myslím si, že vás, jako byli studentů informačních věd, nebo jak jsem dneska říká, je tohle pro vás docela velký téma, protože informační systémy obsahují hodně dat, jak se dostat ty data mining. Asi jednoduchým příkladem toho, jak získat vlastně data dolování, je třeba data o vzájemné e-mailové komunikaci. Já nemyslím, že to dneska legálně prošlo, ale musím to dělat v roce 2007. A když jsem pracoval, tak mi dala zápis SMTP protokolu. A já jsem prostě se normálně vzal ten SMTP protokol, což je nějaký log, kde se zapisuje, kdo tomu píše. A když tady se vkládá nějaký datum, pak nějaký ID jakoby toho té transakce a uloží se from a potom přes ID transakce a ke komu. To znamená, že tady mám nějaký SMTP protokol, který obsahuje de facto síťová data, a to jsou tam jakoby schovaná. A my si to musíme naprogramovat nebo zpracovat nějak šikovně
Excelu, i když jednoduše tady čeho naprogramovat, že ty data bývají obrovská, abychom si odrolovali síťová data. Nebo že se dnes můžu podnout takové lekově nekládá těho zprávy nebo obsah toho mailu, vykládá jen takový dokonu. Ale to je všem, on to je legální, to nesmíte se rozvědět obsah toho zprávy. Takže tady bychom se ještě vrátit. Z tohohle zápisu bychom měli V0, hodba k variant černé. To znamená, že bychom měli podobné rupy smazet, tak bychom si umožnili třeba fixu v jednu stopečku. Já nová můžu v stopečku na jeden černá. Text mining, znáte? Čekalo to něco? Tak je úplně rozvíjící se disciplína. Je to odolování informací z textu. Disciplína, která je hodně náročná v češtině, protože text mining je třeba hodně rozvinutý v angličtině, ale tady je gramaticky mnohem jednodušší. A v češtině máte skloňování, máte diakritiku, v češtině mluví ironii, takže jako vy strojově zpracovat text. V češtině je náročnější než obecně asi ve slovanských jazycích, náročnější než třeba angličtině. Ale tady využije autor, myslím, že to je Wallace Krebs, jeden přední autor vůbec jakoby analýzy sociálních sítí, něco, co tomu se říká machine learning a jeden slovně naprogramoval robota, který prohledává noviny a nadefinoval vlastně algoritmus skrze natural language processing, který je zpracováno přirozeného jazyka a postupně, jakoby, když to v tom robot nalezl nějaké jméno, tak se definoval nějak vazbu a přesně tady do střed toho systému a postupně takhle jakoby z novinových článků vlastně extrahoval teroristickou síť, která spáchala jako útok a nás to zvláště, takže to je analýza sociálních sítí v praxi, tentokrát využití CIA. Jsou různé techniky, jak si získat data, ale existují i mnohem jednodušší. Jak jsem ukazoval třeba tu vládu, tak to byla vlastně jenom koincidence domen, koincidence to znamená spolu, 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 jako spolu výskyt volmen z vlády a podle četnosti výskytu se definovala nebo nedefinovala vazba. To je vlastně taky data mining, i když skrze jakoby vyhledáč. Takže možná bych uvolil vůbec ještě jeden příklad, když jsem tady na něj narazil, dokonce jsem se vás chtěl zeptat, co je tam vazbou, ale na to nebylo moc vidět. Jeden můj student, sociolog, tak si sedl počítači a nadefinoval si asi 30 vědeckých oborů, disciplín a vyhledával je zároveň jakoby ve vyhledávání knih a sledoval, jak často se, kolik knih to nalezne, které mají zároveň v hlavičce, nebo v tagu, jak to říkáte, obě dvě ty vědní disciplíny. A vznikla mu ty pár matice, kde měl pro každý dvě disciplíny nějakou silnou vazbu. Učil si hranice silné vazby a vznikla mu jakoby síť toho, jak, jak spolu jednotlivé vědy souvisí. Samozřejmě, že centrální vyšla historie, protože můžete psát historii všeho. Historii sociologie, historii kulturnictví. Centrální přišla vyšla ekologie, logicky to samozřejmě, trošku propojuje sociální a přírodní vědy. Matematika mi přišla samozřejmě jak centrální, že taky využívají všichni. Dokonce tam je pojem společnost, ono zvolí, že pojem společnost, co se sociologií skoro nepojí, to bylo takový smutný trátku sociologii. Využití analýzy sociálních sítí, já nevím, protože možná nejste, protože nejste sociologové, tak tu sociologii trošku přeskočení. A vrhnu se na praktičtější věci, jako je využití analýzy sociálních sítí v marketingu. Došlo pouze k rozvoji technik zkoumání, techniky záznamy dat a různých formálních přístupů k analýze sociálních sítí. Ale v 90. letech se rozvíjí i teorie o sociálních sítích, jako je třeba Gladwell, který jakoby napsal už úvod zlomu, to možná máte docela známý. A mám napsat teorii o tom, jak se šíří informace, že se z hlediska propojení společnosti nejsme šíří lidi, že jsou tady jakoby také skutečné hry, které propojí hodně lidí. Tam popisuje třeba příklad obchodního cestujícího, který má deníčku 3000 lidí. A
a všem prostě máme rozhodný tání, takže není třeba na rozhodný tání. A to jsou lidé, kteří propojují naši společnost více než jiný. Nebo pokusí příklad jednoho z Pěvarda Vedadle, který byl homosexuál a který se postaral o rozšíření HIV po Spojených státech, protože to byl člověk, který byl extrémně promiskuitní, extrémně sexuálně výkonný a ještě k tomu cestoval letadlem. To znamená, že on jako to rozvášel po celých Spojených státech, z někam přiletěl, tam nakazil další asi přiletěl někam jinak. A na tohle se snaží reagovat ten klasický výzkum, tak jak jste se o něm učili v tomhle kurzu, jste se znovu kvantitativní výzkum. To znamená, že se snaží jakoby spíše s neúspěchem měřit síťové aspekty pomocí klasického výzkumu. Možná ještě porovnávání tomu klasickému výzkumu, já to říkám metodologický individualismus. Zatímco ten metodologický individualismus říká, že jakoby, čím větší máte nějaký vzorek, třeba máte celou populaci 500 lidí a čím větší máte vzorek, když budete 300 lidí, 400 lidí, 500 lidí, tak ten máš odhadovaný znak, třeba průměrný věk, je čím dál přesnější, s tím, jak roste počet lidí, tím se říká základ velkých čísel. Naopak, analýza sociálních sítí se říká, mluví o základu malých čísel. To znamená, že analýza sociálních sítí se nesnaží o reprezentativitu, je trošku bolno, jo, opatrně s tím. Spíš než jakoby, procentně vážený, smyšlený výrok. Ale jde o to, že to bolno z marketingu, takže v budoucnosti tady jmenuje rovnoměrně distribuované. Protože třeba máte nějaký trend, máte módu. A ta móda, tu módu si zajímají lidi, kteří si zájemně vyměňují. Máte módu a v té módě, máte jakoby ženy, třeba studentky, které si vyměňují názory na módu, co viděli v jakém časopise, co jim přijde otřesný úplně. A když byste měřili takhle, kdo si jmenuje názor módu s kým, tak zjistíte, že někdo jakoby v té sítě je centrum. Je, anebo taky není, když jenom je. Ten člověk jakoby je vlastně super expert na módu, protože on jinak má přístup ke všem módním směrům, tak to jsou třeba batikovaný trička. Tady to jsou třeba celé ty zvodě. To je takový ty Ray-Ban brýle, jo? Víte, co myslím, ne? Tady to, co může být, že ne, to samé. Tak jednak dokáže kombinovat, jednak dokáže, jak pustím hodně na tom kranče, a mám tolik vliv, protože pustí své názor všemi směry, že dokáže posadit na ten trend, to znamená, že teoreticky tomu člověku je, jakoby je, budoucnost, nebo hovoříme o názorovým vůdcovi, anebo trendsetrovi, udávači trendy. Proto ten bod mod o té budoucnosti. Tohle že ten Angster reaguje na to, že nám to dostat dva.
A když si to vlastně takové reakce poskládáte, tak máte síť s názorů lidí, kteří se baví o nějakém konkrétním tématu. A pak už jenom zjistujeme, že jsme v té sítě posloucháme, co říká. A říká nám třeba, že jakoby ten prsky jsou úplně out, protože teď jakoby přicházejí nějaké kombinované klinky, které jakoby, už je to třeba maminka. Maminka, no, protože to je možná překvapující, strašně silnou skupinou na internetu jsou maminky, maminky prvorodiče, maminky prvorodičky, maminky s jedním dítětem, že s tou přenicem nezůstat doma, žít takovým tom čtyřhodinovém životním tempu, znamená čtyřhodiny, český čtyřhodiny je zůst. A třeba si popovídat s někým o těch svých problémech, kterých nemají zkušenosti, protože někdy předtím dítě třeba neměli. Tak mi několik zadání bylo právě tato cílová skupina. Takže jsme šli na online fórum a zjišťovali dost kabísky. Je to trošku vojezný samozřejmě, ale pak nám vyšlo dvě vlastně názory více, jak vypadá a co říká. Tak jsme se dozvěděli, že v modě jsou nějaký bleny, které jak to bys něco pampersky, ale dá se vystačit do pračky. A ona se vyndá na něco, hledy. A to jsou zkušenosti. No. A kdybyste se chtěli jenom marketingu, tak já ještě to zkážu zpět a ukážu vám něco, čím si říkám web concept, ne? To je spojení analýzy sociálních sítí s data miningem a text miningem. To znamená, že tohle spíš dělá jakoby pak softwarové firmy, že oni prochází sociální sítě, prochází internet, ale není třeba nějaká výčeva z toho. Třeba rozhodku se dalo o ne. A protože mají studené zpracovaný jazyk, protože to je angličtině, tak zjistí, že když se lidi baví online, tak se taky baví o botech. Když se baví o botách, tak se baví taky o ponožkách. A když se baví o ponožkách, tak se baví taky o tričku. Nebo když se baví online, tak se taky baví o tom, že to je komfortní a stabilní. To se tady úplně myslí. A takhle vlastně jakoby získávají jednotlivé konotace s dalšími slovy, až jim vlastně povíde, co všechno to nějaké. Takže když se jim najít, tak jsou to nějaké konkurenti, Facebook, Converse, neznám, já to nevím, to mi Hertfigra a podobně. Ale jsou to také další nějaké, jsou nějaké kategorie toho oblečení, sportovního, jsou to nějaké emoce, ceny, charaktery těch výrobků. Takže to je docela zajímavé, využití analýzy sociálních sítí. Kdyby tady vzpomíná na tohle budoucnost, ale jak říkám, v Čechách je pořád trošku v plenkách. Jak jsem vám ukazoval ty formule a ukazoval tu různou sílu vazby podle toho, kolik fanoušků mi fandí, tak jsem využíval taky na marketingu, když prorovnal, protože mám to tomu řekl. Takže tady nemáte jezdce, ale máte tady třeba druhý nápojů. Kolik vidíte za rovnou matonku a poděbratku. Jo. A nebo poděbratku a kulkapolu. Tak. To možná přijít na to organizační řízení. V organizačním řízení se SNA, nebo analýze sociální sítí, říká organizational analysis, ona. Představuje mezi tím SNA zaměřením jen trošku výjimku, protože tam je přímá vazba na tu sociometrii, protože přece jenom v těch firmách se jedná většinou o malé populace. Je to něco, co se trošku postarou kombinuje s tradičním zaměstnaneckým průkazem. Pardon, průkazem, průzkumem. Příklady může být třeba otázka, to parametru měření, pokud si s tím sedne, tak můžete položit otázku, za kým si chodíte pro rady. Ten rozdíl oproti klasickému zaměstnaneckému průzkumu je ten, že vlastně vy najednou získáte z těch odpovědí těch zaměstnanců novou kvalitu v tom, že tam máte tu strukturu. Zeptáte se jednoho, který se chodí pro radu krvou. Potom to připojíte další dotazník, ten chodí pro radu k jednomu. Připojit další dotazník, nechodí taky do radu k jednomu. Další dotazník, do radu k jednomu, a takhle postupně to skládáte, když vám vyjde nějaká struktura, kterou byste, kdybyste se ptali těch lidí samostatně, jakoby
a nespracovávali ty data strukturně, přesto že sociální sítě jakoby nezískají. Tady vidíte, že třeba ten modrý panáček bude mít hodně vysok Litvínec, protože přes něj vlastně všechny vazby od šedivých zelených. To znamená, že ten panáček jakoby je důležitý, přestože je to jenom dvě vazby, tak strukturně má jakoby úplně jiný význam. A to je hodně to, ten přínos tady sociálních sítí, že ta struktura je úplně nová kvalita informace, než ty izolované pozorování. Pak tady máme panáčka, který je červený, protože jak už jsem říkal, takový člověk, který bude hodně na vazbě, tak bývá přetížený, protože to bude se tím otravovat, tak jsem můžu se třeba svou práci. A pak ten model je samozřejmě, jak jsem říkal, to může být důležitý, ale pomíme se to, že hraje klíčovou roli třeba v kombinaci těch modelů, ale zároveň to pro firmu může představovat riziko, protože to, když jenom odejde, tak ta kooperace v té firmě nebo předávání tady těch rád se rozpadne a za ní se nemají poradit s šedivěma. Tak. Organizace se typicky sleduje některý několik rolí, jak už jsem říkal. Ten modrý, to byl někdo, kdo musel říkat zprostředkovatel, nebo většině developer taky. Ten, který má hodně baze, to ten červený, který se říká centrální spojovatel. Ty rolu jsem popsal, a to je samozřejmě měli poměrky, které jsou jako takhle na periferii. To jsou často takové komunitní výzkumy, to jsou často lidé, kteří jsou třeba na plný oddělí. Když jako bychom tady z takhle sesedli a někdo si posedal bokem, tak je jasný, že není moc jako zapojen do té skupiny, a to je nebezpečí, že třeba tu studiu třeba zná, nebo z té firmy odejde, protože vlastně se s ním pořádně baví a podobně. Také vlastně můžete sledovat, jaké jsou tady přirozené podskupiny. A ptát se, OK, tak tady je nějaká podskupina, tady je nějaká podskupina. Ale proč? Pak se podíváte, co ty kurzy mají společného. Třeba ta podskupiny jsou typické, protože jedni jsou muži a druhý jsou chlapci. Ženy. Nebo jedni jsou mladí, druhý jsou staří. A nebo jedni jsou lidé z brněnské pobočky a druhé jsou lidé z pražské pobočky. Takže jakoby, mám tady jakoby, návod, kde co je bariéra, třeba nějaké spolupráce nebo minimální zkušenosti. Typická je samozřejmě nějaká třeba geologická vzdálenost. A můžete být třeba ty dvě, že tady jsou tady se stavíma, protože představu pro nějaký zkusnatěl systém a podobně. Zajímavé je také porovnání té vaší sítě, která vznikla jakoby jako sociopreferenční chování s formální strukturou, které může být takový dost nahodicí. Seznam kolou je v té formální struktuře někdy úplně jakoby na okraji. Zatímco neformální struktuře, to je otázka, co je tohle zase, má centrální pozici. Když by to byla třeba nějaká síť, která by zohledňovala vazby pracovního charakteru, tak by třeba stálo za to zvažovat o tom, jestli pana Koula nepovýší. A nebo aspoň se postarat o to, aby byl spokojený a neodešel. Nebo kdyby ta firma uvažovala o propouštění, tak pana Koula rozhodně ne, přestože stojí nízko v té hierarchii. Ale mohla by ta síť taky být poměrně nějaké neformální vazby, aby jste pozvali na party a pan Kohl sice jakoby, není moc dobrý pracant, ale jste pěkná srdná. A potom by to jako bylo celý, nebylo problém. To neformální struktury, ta otázka, neměla by vlastně ta formální struktura by ta správná a ta neformální struktura jakoby nesprávně. Já na to odpovídám, že vlastně sítě se vždycky strukturují tak, jak jim dovolí prostředí. A nebo respektive tak, jak je nejvíce výhodné. Kdybyste měli požár. Sorry.
který by byl dům, který by hořel. A měli byste lidi, kteří by jakoby měli zájem uvlastnit tenhle dům, ono potřebuje. Tak když by se třeba prodával takhle a předávali si kýbl zrovou tímto způsobem, tak vidíte, jako, že by tam moc nemohasel. Zde tam půjdu všechno třeba takhle, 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 celá to sáhlo domů. Lidé přirozeně tvoří sítě, které jako jsou efektivní. To znamená, že samozřejmě, že když ho živí, tak lidé vytvoří tu nejjednodušší sítě, jako existuje. A to je řetěz. No, když máte firmu, a vidíte, že třeba tohle je práce, s kým si předáváte práci, nebo že máte nějaké zkušenosti, s kým si chodíte pro radu, jo. Tak to, že tady někdo je na periferii, tak vlastně na periferii proto, protože to s ním ho nepotřebuje. Nepotřebuje proto, protože co o něm neví, o jeho zkušenostech, a nepotřebuje prostě nemá. To znamená, že otázka legitimity ty sítě je, odpovězená trošku tím, že ta síť má takovou podobu, jaká ji umožňuje existenci. To znamená, že ty zaměstnanci se musí nějak strukturovat, aby ta firma fungovala. No, když je někdo jakoby, jak někdo poslední jedí, jakoby neznámý, rozumíte mi, když někdo jakoby nemá spolu ostatních jakoby pracovní cenu, a nemusí to být jeho vina, říkám, můžu to být třeba tím, že je novej, tak je třeba takové o tom nezpěch té struktuře té sítě a periferii. To samé, jako by, když by někdo ty online diskuzi vlastně na odlosti, to nám se utočil, tak jakoby diskuzi o modě ano. Jenom zase někdo řekl, že jakoby ještě z toho úplně bývá, že jakoby není pro to firmu nějak osobně, že to může být vlastně součástí nějaký sítě, která je mimo tu, kterou my vizualizujeme. Takže my jsme pro tu firmu potřebný třeba tím, že třeba naší věci s tím sítě, jak my budou mít. Rozumě, rozumě. Tady vidíme, že tady jsou třeba relativně, musíme si říct, co nás zajímá. Tady třeba, tohle byla nějaká firma, která měla na klienty. Tady bychom měli vědět, kdo jsou ti klienti, jako by, odběratele nějakého zboží. Tak mám tady klienta. A tady vidíme, že jsou dva uzly, které jsou jakoby relativně na periférii, třeba to háčko. Ale vidíte, že pro styk s klientem je naprosto potřebný, protože pak už je schopen styku s klientem jenom F-ko, který ale zase šlete na pole. To je asi to, co chcete říct. Ne? Jo. Jo. A to jsem našel nakonec prezentace, to jsem nakonec u sociologie ještě znamená. Možná to pomená. Rozvědou koncept sociální sítě rozumět sociologii, někdo mi se říká James Coleman a vychází něčeho, co mi se říká teorie sociální směny. Když to zjednodušeně řeknu, tak vazba vzniká mezi lidmi tehdy, když jsou vzájemně vázáni. To popisuje skrze institut laskavosti a závazku. To znamená, že když někomu poskytnu laskavost, tak on se cítí zavázán a mezi námi vazba. Člověk, který poskytne tuto laskavost mnoho, tak má mnoho vazeb, což mu zajišťuje jednu velkou výhodu a to, že si je nemůže vybírat, takže jde výhodu, že si vybírat, to znamená, že není jako vyzvala, ale není jako vázán na jednoho člověka, má tím možnost vybírat. Ten člověk, který máme zavázán, si nemůže vyklovat podmínky. Za druhé, což je obecně výhoda lidí, kteří mají hodně kontaktů, je, že můžou své známé lépe specializovat. Když budu mít jenom jednoho kamaráda, budu cítit, že ví třeba o mobilech víc než já, tak se ho zeptám. A pak, ale ví třeba jenom trošku víc než já.
když bude vidět víc než já třeba o vlacích, tak mu taky zavolám, jak jde vlak do Brna. Ale když budu mít těch přátel 200, tak budu vědět, že o vlacích toho úplně nejvíc ví Jarda. A že o mobilech toho ví úplně nejvíc Tomáš. Každý z nich bude jakoby ještě lepší specialista. To jsem tím něco chci říct. Jo. Jo, tady říkám, specializovat se vezmě na konkrétní školy. Ještě to je důležitá věc. Kolem ta výhoda těch sociálních vazeb, to je sociologii, ještě jednu věc, protože když máte hodně sociálních vazeb, máte kamarádku, která se zabývá módou, tak vy jí můžete říct, můžete třeba poprosit pravdu, kde se máte tam chovat, můžete poprosit. Když vám vybere jako věc, co jsem protože věc je třeba sama orientovaná spíše logicky, a to třeba trošku sociomatické, ale tak jako mě nevíte. Mám to taky ušetřit čas, protože vy se nemusíte to mohnou zabývat. To je také velká důvod toho sociologii, proč sociologie říká o tom, že mít mnoho sociálních kontaktů je výhodné. Pro člověka je taky typické, že se snaží mít pravdu, znáte ne, možná, když se často hádáte, že máte pravdu. Protože tím vlastně to svoje vlastní očích těch, kdo se na vás mohou obrátit. Protože když jste ten mají to pravdu, tak mít s vámi vazbu je do vysoké prvě legimu, co má váš sociální status. Sociolog, který jsem jmenoval Vracel Svět, mluvil o tzv. Názorových vůdcích. To jsou lidé, kteří jakoby překruštají informace z médií, to znamená, že má televizi. Trošku hodně všechno zjednodušeně. Že mám třeba knihu, máte mámu, tátu a tři děti. A tady někde je televize. A ten lokální názorový vůdce dělá to, že on kouká na televizi, čte noviny a jeho povinností je sledovat si přehled o tom, co se děje ve světě. A on to dělá na to, že si pozbírá informace, všechno stáje a pak tím první ostatní. Říká mámě, co se děje, poučuje děti, učím svět a tak podobně. O tom se říká lokální názorový vůdce. Co z toho on má, je zase status. Jo, máš táta, ten ví, ten má přehled, tak je to v tím výběr, jakoby to bude roky nebo to nebude roky. A tohle samozřejmě je ještě nějaký status. A ta maminka má třeba zase jiný status. To třeba se sleduje recepty, poslouchá babičku, si dá váhovka a ta ví jak uvařit dobrý negrelní oběd. A nechci jako urazit, jako, že teď ženy věci umí, ještě to takhle poslouchám, ale o tomhle je trošku jako status lokálních názorových vůdců. Z hlediska síťové teorie, kde autor, který se jmenuje Christy a Christy, vymyslel také například s tím, že to je paměť a televizí, kde ještě dá, říká vlastně o kooperativní paměti, že když skupina lidí je spolu, tak se tak vzájemně s tím strukturují, že už jsou si navyklí, nejenže každý si opanuje nějakou oblast, o které ví mnoho, ale každý si opanuje oblast, kterou si zapamatuje. To znamená, že oni jdou na výlet, znamená, ty si všimne, že když si baví starší manžel, to jsou toho spolu, a vypráví nějaký zážitky z dovolené, že se doplňují a občas se hádají. No a pak tam přišel tenhle ten, a ona řekla jméno, třeba, protože ona si pamatuje jména a on si pamatuje čísla. Takže se dokonce mluví o kooperativní paměti. Nebo ten Krista, jak jsme si původem říkáš, to je hodně daleko a říká, vypozoroval ve těch noce, čemu se říká syndrom zlomeného srdce, myslím. To je o tom, že když umře muž, starší muž, tak proč se stoupne i pravděpodobnost, že zemře žena. A je to zkrátka, nebo syndrom zlomeného srdce v době, tak nějak.
A on říká, ty lidé jsou strukturovaní natolik spolu, že vlastně ona už si nevím, jestli pamatuje, protože byla zvyklá, že on si pamatuje ilustrace na světě, protože byla zvyklá, že on přijímá informace ze světa, takže jakoby myslí strašně znekvalitní život a stoupne pravděpodobnost toho, že umře. Ale bych vám taky mohl říct. To je rozhodnutí toho Colemana. On vysvětloval, se zabýval hodně jakoby mládeží, školství a popisoval něco, čemu se říká social closure. Když jsou lidé zamknutí spolu, tak dokáží mají větší kontrolu, než jsou vlastně mezi nimi rozvolněné. Tady ty dva obrázky vlastně popisují rodičovství. Dejme tomu, že A je dítě a B, nebo a to nám počíná kreslit. Takže přesně to myslím, jak to došlo obrázky. Rodiče se přestěhují do Prahy, takže někam jinam, tedy doma. Z Ukrajiny třeba do České republiky. Protože když jsi z jiný kutku Ukrajiny, tak se neznají. Protože jako by neměli nikdy možnost jít spolu na jedno místo. To znamená, že tady máme rodiče A, tady máme rodiče B. Obě mají děti. A má dítě A2, B má dítě B2. Ty děti chodí spolu do školy, takže se kámoši. A když se kámoši, tak jsou schopni se domluvit. Chtějí provést nějakou rupáru, třeba začít kouřit. Nebo pít ještě. A protože věří, že když přišli, že věří, že jsou úplný, tak udělají to, že se domluví. A dva řekne doma, že jde přeský B, a B2 řekne doma, že přeský U A. A ty rodiče, protože jsou rozpojení, nemají spolu vazbu, tak si to nemají jako možnost uvěřit, že jo? Ale když by to byla vazba, když by ty rodiče se dali dohromady, začali spolu na kafe nebo na pivo, tak to úplně něco jiného. Tak najednou sice tady ty děti mají mezi sebou vazbu, ale ty rodiče mají mezi sebou vazbu. To znamená, že ty rodiče mají mnohem větší kontrolu nad těma dětma. A tohle by si mohli dovolit. A takhle popisuje, to by se třeba popisovat, by to jsem třeba viděl filmu, kdy jakoby v Americe byl gang a mladých lidí a oni se viděli jakoby potlačit tu deviaci, tak ten gang konfrontovali s těch rodiči. Tam prostě navštívili to si do toho gangu, nějaký zafrivaný pět lidí, nějaký bohučky, maminky. A to bylo úplně něco jiného, protože to byly pořád děti svým způsobem. A ty vlastně mezi těmi maminkama byli schopni na ty maminky se domluvit, být jednotný a těm svým pracům jako by nedat. A oni najednou přestali být tolik jedině, jak oni přestali spustili ten gen. Protože to ukotvení těch sociálních vazbách a rodiny je to nejlepší si myšlíš v ukotvení v tom gengu. Někteří sociologové jdou ještě dál. Tady to je, nevím, že se o tom nějak sociolog píše, to na tom toho škodí, to je trošku zrzadlo. Že vlastně situace, kdy nemáte bez uzlížání v žádné sítě, tak je něco, čemu se říká anomie. To znamená, že anomie můžete chápat jako opak společnosti. Stav, kdy ve společnosti nejsou normy. Anomie jsou lidé rozpojení. Typický je, když padne sociální řád, tak lidé neví, jak ustalené vazby, jak jednat, se najednou rozpadnou. To znamená třeba pár revoluci. Anomie se ve společnosti projevuje tím, že lidé touží po nějakých normách, že ty normy chybí, proto anomie, bez normy. Touží po nějakých formách, cítí ten nejistotek mnohem, tak často směřují k tomu, že se třeba stávají součástí nějakých sekt. To vidíte třeba, že jehovisti jsou v Čechách rozšířený mezi právě mezi Ukrajincemi, kteří pracují v Čechách, v Česku. Protože stávka jsou tady izolovaná. To samé anomie jsou dveře mafii, protože všichni jsou spojení. A najednou skrze tak ten rozpojený dál nějaká vazba. Tohle to sice je jakoby vynucená drasticky, musí být vynucená drasticky, protože jinak, protože tam nejsou žádné normy, takže ona musí být vynucená jakoby pohruškou smrti.
je mafie. A ta mafie využívá toho, že je jediná spojená v moři jako do spojených lidí. Naopak ve společnosti jsme všichni propojení. Protože jsme propojení, to je trošku složitější sociologická problematika, ale z toho vznikají vlastně normy. Abych vám to ještě ukázal jinak. Lidé, kteří se strukturují spolu, kteří jsou spolu vzájemně provázaní, tak mají tendenci si vytvářet vlastní normy, protože v rámci té skupiny, protože tam probíhá skupinová dynamika nějaká, Mat.